Ty vole, ký prase. Ježišmarja, to nějak skáče. No nazdar, nazdar lidi. Dneska vypadám asi hrozně, jsem unavený z tréninku. V tom horku jsem si šel zamakat a myslel jsem, že mě šlak trefí. Nazdar Dušan, čau Dušane. Miro, čau, čau Miro, čau, čau. Jo, pořád žiju, neboj, neboj. To, že zrovna teďka netočím, neznamená, že nežiju. Jenom jsem si trošku tak vzal k srdci, že teďka trénuju, nějak se moc neukazuju. Macinko, čau. No a víte, jak to je. A vylezu až v plné síle. Milane, zdravím tě, čau. Mildo, prosím tě, já jsem se tě chtěl už zeptat, ta fotka, vole, s tím mnichem, to jako opravdu? To jsi tam byl někde, kde ti mniši žijou, nebo jak to je? Jo, jinak, lidi, prosím vás, neptejte se mě na to, co se týče Karlose Bendy a Michala Konga Peštuky. Jo, nebudu se k tomu vyjadřovat, to je jejich věc, ať si dělají, co chcou. Jo, to je prostě... Já vám to ukážu vizuálně, můj názor na tady tenhle jejich fight. Hotovo. Vojtěchu, co novýho? Nic. Trénuju, připravuju se, protože mám nasmlouvaný dva zápasy. Takže chci trošičku jenom prostě, abych tam neudělal ostudu. Toť vše. Milane, fakt jo, tak to je mazec, tak toho chů jako super. Peťo, čau, Peťa Cabi. Co dovča, dobrá? Jo, Peťo, super. Jo, úplně úžasná. Jan Šindelář, zdar, zdar. Oni přijeli do České republiky, jo, takhle Mildo, ahoj. Je, Staničku, zdravím tě, ahoj kámo, čau, čau, čau. Jiří Jebe, čau, čau, čau Jiříku. Ta tvoje fotka vždycky, jo, je toho černokněžníka, jo, s tím kloubrcem na hlavě a s těma brýlema, to vždycky vím přesně. Lidi, upřímně, v tom horku a s těma kilama navíc, které teďka zhazuju, je to hnus na těch tréninkách, opravdu mazec. Jako zprasil jsem se neskutečně, to musím přiznat. Půl roku jsem na to teďka, přes půl roku sral, už jsem měl, jak jsem říkal, už minule plný zuby jsem měl už těch diet a všeho možného, tak jsem se trošičku spustil, no akorát víc, než jsem chtěl. IT už máš odblokovaný, Duša nemám na videa, ale ne na živé vysílání, to ne, bohužel, zatím ne. Miloňku, čau, čau, jak se vede? Miloňku, určitě ne tak dobře jako tobě, vidím, že jsi z kariéru nastartoval úplně bombasticky, takže Miloňu, držím pěstí a ochu, klobouk dolů, super, jako fandím tě neskutečně. Bylo jich asi 8 mnichů, ale já se vyfotil pouze s jedním. Tak Milane, jsou dvě možnosti. Buď těch 7 si něčím nasral, anebo si jim ukázal svoje karate a lekli se tě. Jinak to nevidím, tyhle. To je masakr. Vojtěchu, jako upřímně jsou taky zvědavý, až vyjde video z toho zápasu, co potom lidi budou vykládat. To sám jsou na to zvědavý. Jo. To jsem opravdu sám na to potom zvědavý, jaký to bude, no tak uvidíme. Jako, nebudu tady se nějak honosit, nebudu tady nějak vykládat nějaký nesmysly, prostě trénuju, připravuju se, a jak ten zápas dopadne, uvidíme. Každopádně nejdu s žádným jednoduchým soupeřem, to jako upřímně. Je to borec, který má
je z Ostravy, z boxerského klubu Ostrava. Má prej kolem, já nevím, co jsem slyšel, 45 nebo 46 zápasů v extralize. Jo, sice je o něco menší než já, ale prej má takovej styl a la Tyson, takže uvidíme. Jo. Prostě chci tak nějak napravit to, jak lidi tady furt pičovali a jebali do mě a furt nadávali. Jo, ty budeš nějaký zápas, ty budeš nějaký ten. Jo, takže prostě ten zápas prostě proběhne. Abych už konečně tady těmhle hňupům zavřel tipec a aby byl tak nějak trošičku klid. Jo. Ale říkám, hlavně to taky dělám pro tátu, že? To bez debat. Ten zbytek mnichů se nechtělo fotit, přemluvil jsem pouze jedno. Sakra Mildo teda, tak to by mě nasrali, jako. To by jim řekl, vy povrchní darebáci, vraťte se zpátky, ale tam, odkud oni jsou většinou, mamčo. Ti v těch růžových rouchách. To je Tibet a tam, ne? Z Tibetu. Tam by jim řekl, vraťte se do Tibetu. Čau, segra. David Kubišta, zdravím tě, Martin Šimko, čau, ahoj všem. Jo. Jinak jsem rád teda, že tak nějak respektujete moje přání, že se nebavíme a že mi tady nepokládáte otázky, co si myslím o videu Carlose Bendy, co si myslím o videích Michala Peštuky, co si myslím o těch jejich těch. Upřímně nemyslím si vůbec nic. Ať si kluci dají do držky a jak se říká, ten lepší, ať zvítězí. Hotovo. Seru na to. Zase jsem se ponaučil trošičku. Zjistil jsem, že YouTube je jedno velké zvěrstvo. Takže se budu stále z Thajska. Aha, tak jo, tak z Thajska. Mamčo, tak z Thajska byli. Jo, takže budu se věnovat jenom svýmu. Říkám, pokud začnu znova točit, což asi začnu. Protože spousta mladých boxérů mi píše a ptají se mě prostě, jak tohle udělat, jak tohle se naučit, jak tohle. Pár už jich, jako jsme se domluvili, že začnu trénovat je. Takže začnu zase nahrávat, jak jsem říkal, začnu nahrávat asi tréninkový a výcvikový videa, ale toť vše, žádný reakce, žádný sračky, žádný nesmysly. Prdím na to. Jo, tohle už za to nestojí. Prostě, vyzkoušel jsem si YouTube, zjistil jsem, co to je zač, zjistil jsem, že to nemá žádnou budoucnost, nemá to žádný smysl, jo, ale říkám pro těch pár lidí, kteří tady prostě byli, pár těch lidí, jo, co mě bere, tak prostě pro ně to budu dělat dál. Nic ve zlém, ale pokud prohraješ, tak asi počítáš s tím, že u půlky hejterů, co jsou, tak budou rejpat pořád. Že ses vytahoval, tvrdil, jak jsi dobrý a že jsi prohrál. Ta prohra. Jo, ale jako samozřejmě, jako Vojtěchu, já tam nejdu prohrát. Jo, buď v klidu, já tam prohrát nejdu. Proto taky trénuju, jo. Prohrát tam 100% nejdu, já chci vyhrát, jo, bez debat. Ale jak říkám, v tom ringu, jako náhoda je blbec, stačí jeden náhodný úder a zápas může být úplně někde jinde, jo, takže... Určitě mám výhodu v tom, že jsem technik, mám dlouhé ruce, jo, nepustím si ho na tělo, budu si ho hlídat od těla, jo, když bude do mě startovat, budu ho kontrovat, budu mu tam pouštět zadní, budu mu to tam sypat, jo, ale říkám, uvidíme, jo. Každopádně, jako Vojtěchu, nechci dopustit, to je jasné, nehodlám dopustit, aby měli zase hejtři, jo, mohli nějakým způsobem vrtat. S kým bude fight? Jeho jméno neznám, promotér mi pouze řekl, že je to borec z Ostravy, který má nějakých 46 zápasů v extralize, toť vše. Milane, myslíš k Šandu? Já si myslím, že se neučil nikde, on to byl nějaký samouk, akorát vykládal, nevím, to jako upřímně, jako popravdě nevím. Slyšel jsem, že půjdeš do XFN. Ondro Hikofu, a co bych tam prosím tě dělal, jako myslíš si, že bych tam čistil ringovou podlahu, jo? Ahoj Dave, co ten dement psycho, tak jaká kurvička, co leze všem do prdele. Patrik Savický, co k tomu dodat? Já k tomu nemám co dodat, jo? Asi si to chce vyzkoušet,
chce ukázat, že na to má, já mu to neberu, ať se ukáže, jo, hotovo, kašlo na to. A jinak díky moc Patriku, že mi držíš palce, já sám jsem zvědavý, jak to dopadne. Nazdar Luky Nebušmane, čau. Dane, nazdar Glosíku. Jo, takže uvidíme, co z toho vyleze, jak to bude, jo. Pak tam ještě se chystá jeden zápas, ale ten už bude asi hodně tvrdý. Takže uvidíme, jo, zatím uvidíme, jak dopadne ten první, jo. Takže a podle toho potom uvidíme, jak to bude fungovat dál, jo. Zatím nebudeme předbíhat, nebudeme nějak to řešit dopředu, ale uvidíme. Jo? Co má být, to bude. Tak to jednoduše. Tak lidičky, a teďka zkuste se ptát na něco, co by vás zajímalo. Já už nechci o ničem lidi, já jsem fakt dneska unavený, jak z toho horka, tak z toho tréninku, zítra další mě čeká. Jo, takže... A ono, upřímně s těma 15 kilama navíc, které ještě mám, abych zhodil do té váhy, tak jako ono se netrénuje zrovna dvakrát lehce. Milane, díky moc, toho si vážím. Jinak, jestli to tak má být, jestli teda to bude tak, jak by, pokud teda nic se nezmění. Myslíš si, že tréninky na sílu hodně ovlivní váš zápas? Jestli rozumíš, co myslím, já samozřejmě, že rozumím. Ten, kdo bude více trénovat, a jestli si myslíš, že ten, kdo bude více trénovat na sílu a byl v gymu, má něco výhodu, nebo si spíše myslíš, že to bude spíše o technice a tvrdým sparingu. Dík za... já si myslím, že to hlavně o tvrdém sparingu, je to o technice, ale hlavně je to o zkušenostech. A o fyzičce samozřejmě, jo. Takže sílu trénovat 100% nebudu. Dane, zdravím tě, čau chalpe. Co zdraví, Ondro? Já si myslím, že zdraví je v pohodě. Kolik aktuálně vážíš, Honzo? No, vyžral jsem se až na 137 kilo. A teďka mám nějakých 128. Ještě musím 15 kilo zhodit. Milane, v práci poslední fight už nebyl dlouho, takže v klidu. Jiří Jebe, určitě Jiříku, chystám se, už jsem se aj bavil s Filou, jo, takže stopro uděláme nějaký video. Nazdar Peťo, zdraví tě kámo, čau, ahoj. Co gong, vydáš se s ním, trénuješ ho nebo ne, nebo tě zklamal, nebyl tě hoden. Ondro Hikov, netrénuju, protože nechci se o tom nějak bavit moc. Nesklamal mě, určitě nesklamal, ale myslím si, že mu nejsem, není schopen ode mě vzít to, co já jsem po něm chtěl. On je tvrdý styl člověka a já potřebuji technika. To je můj osobní názor. Nazdar Honzo Krolíku, zdravím tě, čau chlape, čau. I náš Peťo Kroku, jsem rád, že mě zdravíš, hochu, rád tě vidím. Nazdar Marceli, zdravím tě, čau. David Tancoš, dobrý den. Nazdar Davide, neříkej mi dobrý den, říkej mi ahoj, prosím tě, nedělej ze mě starýho páprdu. I když vím, že jsi mladý klučina boxer, vím, že já proti tobě jsem fotr, ale zas víš, jak je to. Zas abych se necítil nějak moc blbě. Že, babčo? Wow. Jinak lidi, chtěl jsem se zeptat, jak zvládáte to vedro? Je to nářez, co? Když není klimatizace, je to v prdeli. Ty Mildo, to je normální, jestli Filip jako maká fest, jak dobytek,
třeba dvoj, trojfázový trénink denně, tak ono občas prostě to přijde, že to tělo si řekne, jo, klekne, vyšťaví se a prostě, jo, tam říkám, tam je problém, že člověk nesmí nějakým šíleným způsobem přestřelit ty tréninky, musí si to rozvrhnout a hlavně taky musí tam být nějaká regenerace. Ta regenerace, když není, tak se strháš a potom finální výsledek je takový, že místo fyzičky máš úplný hovno. Jo. He, Stando, to mě taky, ty vole, z toho horka. No Honzo, tak to máš super, celý den v trenkách, žereš na nuky, ty vole, to bych bral hned. Ondra Hikov, Kong má fight s Bendou, stačí ho vypnout bez tvého trénování? Jak jsem říkal, já tady k tomuhle se vyjadřovat nebudu, já nevím, jak má natrénováno Michal, nevím, co dělá Benda, jo, takže, jak jsem řekl minule, jo, nebo před nějakou chvíli, ať vyhraje ten lepší, hotovo. U těchu všechno je to o vůli. Miloňu, ty jsi to řekl dobře. To není počasí, to je demo verze krematoria. Jako souhlasím s tebou. Ahoj Draku, zdraví tetování Most. Zdravím tě Marceli, ahoj. Čau. Potřeba bych si taky nechat něco vytetovat, ale nechci za to dávat takový šílený peníze. Když jsem se díval tyvo na některé ceny těch taterských studií, tak se mi chce normálně z toho zvracet. Co? Jo, moje žena říká, že tady toto, co teďka je, že my co zlobíme, tak to máme přípravku na peklo. A nejen Most. Jasně. Takže tak, lidičky. Tak ptejte se ještě. Ptejte se. Lidi, potřeboval bych za nějakou dobrou cenu nechat si pokérovat ruku od ramene až po zápěstí a chtěl bych bio... Jak se to jmenuje? To je ta biotechnika? Biomechaniku bych chtěl. Honzo, a kde budou nanuky? Seká se to, sorry. Tak asi mám blbej telefon, anebo blbej příjem. Jo? Tak to je. Možná se to trošku seká, protože dneska jsme koupili novou klimu, aby jsme tady nezdechli. A ta klima je celkem jako výkonná a silná, takže možná, že to třeba ruší signál, já nevím, jo? Těžko říct. Ježíš, vlastně ne, my jsme tu klimu nekoupili, já jsem mu ukradl. Já jsem vlastně bezdomovec a nemám peníze. Jestli si vzpomínáte na Leona Scotta a na Adama Anuse, přece ti to říkali vždycky. A samozřejmě náš mistr sportu a vše uměl Lukáš Hodík. Ale myslím, že Lukáš už pochopil svoje po tom zápase a že už se probral. Ondro, teďka nechápu, oni tebe jo, na co jsi odpovídal, sorry. Jo, v tom pekle si budou. Ty Honzo, já se obávám, že nanuky v pekle asi nebudou. Víš, co je to peklo? Já jsem to kdesi četl a to bylo dobře napsaný. Jak se bavili ti dva? A ten přišel dolů do toho pekla, z toho, vlastně z toho vrchu. Zdravím tvoji ženu, ale k věci. Ohledně zápasu a přípravy jsme mluvili, tak zajímá mě, když vyhraješ a zavřeš hubu hejtrům a všem ostatním, co bude dál, jaké jsou plány. Vojtěchu, mám čo? Vojtěch Král tě zdraví. Taky zdravím. Zařví to, on tě neslyší. Neslyší, zařví.
Zář mi, mamo. Zář. Já jsem taková tichá eterická bytost. Ty jsi tichá eterická bytost, no to já jo. Já neumím křičet. Milane, ten díl jsem ještě nesehnal, ale vypadá to, že už ho brzy budu mít. Ohledně mého zápasu, no co budou další plány, no pokud vyhraju, což chci, tak pak ještě máme naplánovaný jeden zápas na gala večer, hodně zajímavý, no a pak už uvidíme. Marceli, Svobode, zdravím tě kamaráde, taky krásný večer ti přeju. Davide Tancoši, díky moc, 100% máš pravdu, souhlasím s tebou. A teď k tomu vtipu o tom pekle. Jdou dva kamarádi do nebe, teda umřou. Jeden jde do nebe a druhý jde do pekla. A teďka, že ten ho pozve na exkurzi do toho nebe a ten vidí, že tam chodijou, a je tam klid, je tam čisto, jo, prostě nádhera, anděli tam lítají, všecko. A on říká, ty vole, na co ty si stěžuješ? Prej, no, ale my tady, že zpěv je ráno v 7, v 10, dopoledne, ve 12 na oběd, ve 2 po obědě, jo, a takhle až do večera. Furt zpíváme jak idioti, jo. Nemůžu tady říct žádný sprostý slovo, prostě nemůžu vůbec nic, jo. A jo, není tady prostě žádný, prostě, co by mě nadchlo. No on říká, no a u nás, a co, říká, co u tebe v pekle, říká, no pojď se podívat, že, přišel do pekla, dolů, říká, ty vole, a teď tam viděl takový nádherný kozatý kundy, je, blondiatý, černovlasý, štverky kozy, nádherný prciny a takový, on říká, ty vole, že já jsem kurva radši nešel do pekla, on říká, na co ty si stěžuješ, tady máš tak nádherný ženský, všecko, můžeš si užít cokoliv, on říká, jo, tak se jí podívej mezi nohy, je, tak ten bodec se jí podíval mezi nohy, říká, ty vole, oni nemají piču, říká, no a to je to peklo. Jo, takže tak nějak. Takže to nás asi čeká v pekle. Taky zdravím tvoji krásnou ženu, Dave. Díky, Stando, taky zdravím tebe i tvoji ženu. Jo, takže tak. A já nejsem dobrý vypravič vtipu, hlavně ne před kamerou. No. Že, mamčo? Ježíš, lidičky, ty vole. Já se strašně moc těším, až už konečně odblokujou na tom YouTube. Honzo, zas tak směšný to nebylo, neblázni. Já se těším, až na tom YouTube konečně odblokujou živé vysílání, až budu moc doma živě natáčet, aby to bylo fajn. Tak to už budu hodný chlapec, no Honzo, bylo by na čase. Že mám čo? No. Jako představte si, Vojtěchu, díky, já myslím, že se mi nepovedlo, že jsem ho řekl trochu blbě, ale nevadí. No, každopádně myslím si, že je to opravdu peklo, protože si představte, když oblbujete nějakou krásnou ženu v pekle a teď už ji máte na lopatkách, konečně si myslíte, že bude sex a nakonec ten sex není s čím, že? No, tak to je v prdeli. To je jak moje žena, když se nasere, tak to je to samý, no. To je právě to peklo, že tam si děláš sám, víš? No. Tady se nasere, tak se otočí a když na ní šálu dostanu podržce a jo, to bylo. Co práce, já teď marodím, tak asi ukradnou u nás i v Tesku. Ale Marceli, snad to nebude tak horký. Ty, ale já taky teďka, já jsem na chviličku odjel pryč z Penny, něco jsem řešil a kurva ztratilo se nám tam, ty moje, jak byli ti noví hlídači, tak se tam ztratilo asi dva, taky se tam kradlo, jak stekli. Co? Jo, a šlo asi tam bed na rohlíku, kterou jsem neuhlídal. Jako než si to řekl, tak jsem si dal kafe, došel jsem na záchod, ale nakonec super. Dobrý, no, tak jo. No, lidi. Je to jednoduché. Prostě. Já nevím. Teďka, jestli jste viděli, jak jsem sdílel to video o těch migrantech, jak tam natáčeli to video, jak se to pijou, to je prasárna, co ti nám masírujou mozky. To je nechutný. A to lidi říkám, jo, to se jenom je dál na YouTube, teda na Face, a do 10 minut to video bylo smazané a nedalo se dohledat nikde. Jo, to byl jako marast. Jako jak to všechno cenzurujou, to je, že se chce z toho zvracet normálně. Fakt. No, teďka mi žena co? Já jsem měl záchyt za 23 000 textů. Ty vole, co tam nakradli, prosím tě.
Bez ruky taky nepohoní. No to je pravda, Jiříku. Zaplať pánu, že ty ruce ještě mám teda. I když já mám luxusní ženu, ona je hrozně taková náruživá, takže já ty ruce jako tak nepotřebuju. A můžeš si nechat odstranit žebro, můžeš sám. Já si odstraňovat žebra nebudu, protože to si přece odstranil ten Marilyn Manson, ten zpěvák šílený, aby si prej mohl sám kouřit. Jo, já to viděl. Viděl jsi to, Honzo? No, tak asi víš, o čem se bavím, no. Já taky masakr, no. Myslíš, že jde zasáhnout zajíce v běhu v rychlosti 100 km a zabít ho tím míčkem? To mi z Urby nemám vůbec představu. Ženská trika, bundy a tak dále. Ty jo, tak to asi valila pod sebe nebo do nákupní tašky? Máš pocit, že jeden nejmenovaný youtuber zase na mě bude točit reakce? Ty, mě to jedno, ať si točí reakce, kdo chce. Rozumíš, mě je to úplně těžce uřití. Jo. To... No, jasně, vím. Klasika. Tommy z Urby, nejsem borec, jsem obyčejný člověk. Ty vole, tady se to nezměnilo, pořád se tu jedou vtipy a pamatuješ si mě ještě, Davide, ze starých streamů? Honzo, abych si tě nepamatoval, to si píš, jo. Nenormálně jako nákup to měla naskládané v tašce s alobalem. Dost dobrý, aby to nepískalo, chytrý, je? Čipy. No, dobrý, tak když jsme u těch vtipů, já ještě zkusím jednu takovou věc. A jako pozor, není to rasistický, ale mně se ten vtip hrozně líbí, jo. Je cigán na stavbě. Není. Jo. Je cigán na stavbě a jezdí s kolečkama, že nahoře stojí mistr a dívá se dolů z toho lešení na tu stavbu a sleduje to Desidera, jak tam lítá s těma kolečkama asi půl hodiny furt s prázdnýma sem tam. Říká, ty vole, toto není normální. Je? Tak se běhne dolů po tom lešení, zastaví toho Desidera, říká, hej, ty Desider, poslouchej, co děláš? Já už je půl hodiny tady sleduju, jak lítáš, vole, s prázdnýma kolečkama, co to má znamenat? A on se tak podívá na toho mistra, říká, jaj, majster, taká těžká norma, nestíhám ani nakládat, ani vykládat. Jo? Neboj, Honzo, nevykládám hodinu. Berou dneska boxeři profici nějakou chemii? Milane, já si myslím, že určitě nějakou chemii bere každý. Jo, za nás to takhle nebylo, jo. My jsme vyrůstali na vajíčkách, na tvarohu, maximálně na nějakých energetiákách a to bylo tak všecko, je. Ale dneska je to úplně někde jinde, úplně někde jinde. Jo. No. Mamuško. Nebo třeba... Baví se inteligent s debilem, potkají se a inteligent říká debilovi, debile poslouchej, já ti dám hádanku, když tu hádanku neuhádneš, dáš mi 5. Jelikož ty jsi totální debil a nevěřím tomu, že by si byl schopný vymyslet nějakou hádanku, kterou by neuhádl, tak mi ji dáš a když ji neuhádnu, já dám ti kilo, bereš? A ten blázen, no dobře, no, říká, tak poslouchej, blázne. Co? Tak poslouchej, blázne. Je to zelený, je to červený, jo, skáče to do vrchu dolů. Co to je? A ten blázen, já nevím, tady máš stovku. Říká, a teď ty blázne. A blázen, že je tak přemýšlí a říká, je to zelené, chlupaté, má to 6 noh, točí se to dokola a píská to, co to je? A teď ten inteligence škrábe na hlavě, přemýšlí, říká, ty vole, blázne, nevím, tady máš kilo, co to je? Nevím, tu máš 5. Jo, takže tak nějak. Jsou 3 ženy z Ostravy a mají pohřeb po závalu a jedna na druhou, jo, říká,
kolik si dostala za manžela, 150 a ty 100 tisíc a ta druhá 73 a ty, ten kokos zaspal na šichtu. Známe, ne, ale super, jako fakt dobrý. Dobrý, Marceli, známe. To jsou vtipy, které povídal ten, že? No. Izer. A Honzo, zase neříkej, že ty vtipy jsou tak směšný, jo? Toho se mi zase jako nezdá. No. Já nevím, co to máme dál v repertoáru. A to je starý, to říká ten. To říká ten. Taký horník a byl doma. O šichtě si skočil na domu, že za ženou. No. Ne. Jo, takový věci to je. No. S myslivcem, co? Jak ten den jsou ti hlušití. Jo. To bylo dobré, jo. To je možná, že jsem nechtěl ani prcat. Jo, a já to neumím podávat tak jako ten Izer, to je ten problém. Co říkáš MMA Rytmus? Marceli, upřímně, k tomu se nebudu ani vyjadřovat, já si myslím, jako bude Rytmus tak totálně v piči, že se potřebuje zviditelnit a nahrabat nějaký peníze, jinak si to nedokážu vysvětlit, proč nebo co si chce dokazovat. Schválně, jestli víš, nejinteligentnější buňka v těle, pamatuješ? Ježíš, mamčo. Jo, spermie. Jo, spermie. Malá dcerka přijde do kupelny a vidí svojho na jeho otca a pýtá se, čo to máš mezi nohami? Otec se chce spravať pedagogicky a tak pově, toto je prosím pěkně penis. Na druhý den děvčátko vraví ve škole, kurva, jo, ve škole, čo se stalo a ostatné kamošky se jí pýtají, ako vyzerá penis, asi třikrát menší jako kokot. Dobrý, no, tak to jako teda, ta dceruška ho teda dobře sejmula. Masakr. Dobrý, lidičky. Kula Honza Kroulík se řechtal. No. Já nevím, kula, nějaký vtipy, kurva, který stáli za to, který normálně vždycky... Co? Už je po desáté, no. Mám říct ten vtip s tou, jak ten babi smrdí ta piča? Ne, to je zprostý, co? A to budou znát, že štipou oči. Určitě. No, to budou kluci znát tady tohle. Těším se na ten gala večer, Dave. Stando, bude to prdel, já taky. Hele, dívejte se, koho tady mám. Ify. To je můj hafan. Nebo náš hafan. Když nám umřela Fenka, kterou měla moje žena hrozně ráda, tak jsme zajeli do útulku a pořídili jsme si štěňátko a dneska je z toho takový obludopes. OK. Přestaň! Ticho. Kde je kočka pes, je? Ne, nebudeš končit ten stream, už to vždycky chceš říct. Zdravím pejska, Stando, no, taky zdraví, štěká tady jak poblbaná. Fifi, štěky, Fifo. No a teď je tady druhá. Eni, pojď sem, Eni. Pojď, hop. Tak a tady máme druhou. To je naše pažravá svině. Ta by se žrala i mrtvýmu zucha normálně, to byste nevěřili. No, na Velikonoce, jako já tady na tyhle stračky nevěřím, ale na Velikonoce stala z mrtvých jako Ježíš Kristus, no. Se nám otrávila hrozinkama, vypadalo to, že je koní. Fifo, přestaň.
Já už jsem jak ten Michal Peštuka, je? Ten taky šel, točil video a hvízdal na psa, aby se vrátil zpátky a já tady za svýho psa okřikuju. Nebo našeho psa, aby neštěkal. No. No, takže lidičky, dívá se vás posledních 5. Takže budeme končit, protože já už musím taky spát, zítra ráno stávám do práce a nejedu autem, ale jedu autobusem. Rytmus říkal, že si chce v životě plnit své cíle. Tak jestli je jeho cíl dostat na piču, tak proč ne? Takže tak, lidičky. Dobrá, lidičky. Každopádně už brzo začnu točit tréninkový videa. Myslím si, že za pár týdnů by mi mělo skončit vlastně, by mi mělo skončit blokace streamu. Takže to bude v pohodě a začneme už. Takže se těšte, videa na YouTube už budou brzo vycházet, ale normální. Stando, tak hlavně v pohodě dojeď a užij si tu oslavu. Honzo, uvidíme, no. Ale jestli vyhraje, nebo nedej bože, se podaří vyhrát, tak si myslím, že to nenechá. Dobrý, lidičky, vám spát, mějte se krásně, skládejte básně, užijte si zbytek večera a hlavně kora přežijte ty vedra a už brzy, možná už v příštím týdnu, už vydám první tréninkové video, takový, začneme teda výcvikové video, aby to stálo za to, aby zase ti mladí kluci se měli co učit a mohli nějakým způsobem fungovat. Jo, boxeři a nejenom boxeři. Takže, Stando, nemáš za co, lidičky, mějte se. Přesně tak, Honzo, necháme to osudu, jo? Takže, mějte se lidi krásně, skládejte básně a já vám jdu spát. Honzo, čau, Stando, čau, díky moc, vám všem taky krásnou dobrou noc a mějte se. Zdar, pipi, ahoj.